Tak minule jsem vyhrál. Můžeme jít na další kolečko. A tmavě je modrej. Dvakrát prohrál, to bude nějaká lama, toho se jemu taky. A je to doma. Uvidíme, jak se předvede. Ještě k tomu začínám, dvě many. Nic, takže dál. Je pumpovací příšera. Tím skillem mu napumpuje kolik? Plus 5, plus 0. Ale každý kolo se o 1 vyfoukne vždycky. Že musí připumpovávat, jenže když se rozjede, ho napumpuje na 50 útoků. Není to hezký. Já si vložím kopíráka. Něco můžu ukrást. Jenže on nic nemá, jenom nějaký hnusný many, který nechci. Zničit moje taky nechci, takže jdeme dál. Další pumpař. Druhý ničení, no to nechci, takže já si skopíruji jeho kartu, to je červená mana. Jdem dál. Bych na něj musel použít třikrát tady to. Plus 5, minus 5, aby ho to zabilo. To by měl 15 v útoku mezi tím, nebo 10, no, než bych cíp. Je, tohle nemám rád. 4 plus x damage. A x je počet červených man děleno 5. A když má hodně červených man, tak mi dává pěkný bomby. Takže já mu to radši hned zničím. Tak. A jdem dál. Jenom dvě many, jak málo. Zvyklý na jiný standard, jako to. Že to se na mě zkouší nějaký nomanový prostředí. Mám si šetřit na štít nebo vyložit kopíráka. Ještě jednou zkusím vyložit kopíráka. Jak se to vůbec jmenuje? Mindgate. Mindgate, asi. Kopírujeme mana. Jdem dál. Au. Můj kopírák. Stál mě 4 many. Já nevím, on zatím moc nepumpuje, tak já si asi zase skopčím. Zase mana. To bude mít asi jenom pumpaře a many. Jo, jo, tak už si neskopí do nic. Mana, mana, mana. Dáme si sem žrací příšeru. Dáme si sem štít pojznovací. A to je asi všechno. No, tak to jsem čekal. Bude asi hodně ničit permanenty. Ani vůbec nemůžu použít tady ten skill, sakra. Sežrat ho nemůžu, mají hodně HPček. Takže si to jen tak budu sedět a koukat, no. A teď už mu nemůžu ani skopčit, no, on začíná být zlej, on začíná pumpovat. A sakra. Já snad zhebnu. Takhle trapně. Sakra. Co s tím? Musím čekat na štít. Ne, au. Jo, to bolelo. Vyložím štít. On mi ho zničí a dorazí mě. To by bylo rychlý. No jenže co já můžu dělat? Nic. A tady můžu maximálně takhle trošku jílnout a to mi vůbec nepomůže. Udělá damage za 8, 16, 29, no. A ještě je přifoukne všechny, no, takže to nemusím se ani tady jílit nějakýma 10 bodama. Může dál, no.
Zničí štít. Tak. A teď mě zabije. Au. Jo. Takže zase všechny naděje jsou v kýblu. A mu dám palec dolů. Byl nudnej.